Krajina kolem Borů a Cyrillova na první pohled neprozradí nic ze své dramatické minulosti. Dnes je tu ticho, jen šumění lesa a klid Vysočiny. Ale pod tímto zdánlivým klidem, hluboko pod našima nohama, se nachází svět, který kdysi definoval tento region. Svět pegmatitových žil, tvrdé práce a vědeckých objevů světového významu. Nacházíme se v lokalitě Hatě. Právě zde se psala historie, která začala už na sklonku 19. století. To, co začalo jako prosté dobývání živce pro keramický průmysl, přerostlo po druhé světové válce v masivní technické dílo. Systém šachet a chodeb se postupně zavrtával hlouběji a hlouběji. Největší z nich, žíla Oldřich, dosáhla hloubky 130 metrů. Nebyla to jen práce, byla to výzva pro tehdejší inženýry. Tuny vytěženého materiálu putovaly na nádraží ve Velkém Meziříčí a odtud do porcelánek v celých Čechách. V 60. letech zde běžely moderní optické separátory, které dokázaly třídit surovinu s nevídanou přesností. Ale země si svou daň vybírala zpět. V archivech zůstaly záznamy o mohutných závalech i o osudech těch, kteří zde nechali své životy. Hatě však nebyl jen průmyslovým podnikem. Pro svět vědy to byl unikátní přírodní archiv. V těchto žilách bylo popsáno přes 80 druhů minerálů. Záhnědy, růženiny, černé turmalíny. A pak přišel rok 1968. Světlo světa poprvé spatřil nerost, který do té doby nikdo neznal. Sekaninite. Objev, který navždy zapsal Bory na mapu světové mineralogie. Těžba skončila v roce 1972. Stroje utichly, šachty pohltila voda a povrch zakryl les. Dnes už většinu stop po dole Hatě najdeme jen v digitálních archivech Geofondu nebo v expozicích Borského muzea. Naším úkolem je zajistit, aby tato paměť nevybledla. Aby budoucí generace věděly, že pod těmito stromy se kdysi otevírala brána do nitra země. Dokumentujeme minulost, abychom pochopili přítomnost našeho kraje.